jsme rádi, že jsme vyhráli konečně po třech porážkách, protože se Žabinama to je vždycky těžký, nebo mně to přijde jako asi nejtěžší soupeř v celé české lize pro nás, jako brněnský derby. A myslím si, že dneska jsme to vyhráli hlavně třetí čtvrtinou, kterou jsme vyhráli 28-8 a začali jsme určitě víc bránit, chytli jsme ty jejich protiútoky a povedly se nám i střely z dálky. Byly tam dvě vlny, my jsme stoupili katastrofálně v obraně, dostali jsme 26 bodů a byli jsme hrozné, co se týče obrané poloviny a byli jsme všude pozdě, nechali jsme Žabiny i do jejich pozic, nechali jsme dát lehký koše z protiútoku a prostě bylo to hrozný. V šatně jsme si něco řekli, jak bychom to chtěli bránit, jak bychom to měli bránit a dostali jsme 8 bodů v třetí čtvrtce, kde jsme položili základ tomu vítězství. Jednoduchý důvod je ve třetí čtvrtině, kde jsme udělali, a což mě celé mrzí, triviální chyby v obraně Celony na míč, kde jsme otevřeli úplně střelce, nechali jít KP trošku zase zpátky do zápasu. No a tím, že nám nefungovala úplně obrana v té fázi, tak jsme ztratili trošku sebevědomí na útoční polovině a dostávali jsme se do strašně krkolomných postupných útoků a přestože jsme o něco málo víc vedli v zápase, přestože jsme de facto kromě té třetí, ty čtvrtiny dvě vyhráli, jednu hráli vyrovnaně, tak toto je úsek, který prostě nás stál ten zápas.